6.7.2017, 9.15 ráno. Například si na počasí lepšímu, máme se všichni radost. A povedlo se nám, že tentokrát se na jiném místě, na řece Otra, u stejnojmenného města, nastoupíme do raftu a splníme si tak plánovaný akci. Dopoledne. Nacházíme se u řeky Otra, u stejnojmenného města a chystáme se na raft. Pojedeme 12 km, úsek relativně klidný, bude končit bouřlivější kařový. Rozdělování oblečení. Každý vybírá svou velikost. No jak na vojně. První pokusy o oblékání neoprénu. Naráž, jak to nás světí mladíkto. Jdeme se na ten hrůd koš. Nezapomeň, že vidí klidně za hodinu, ale. Tak, majitel kamery. Připraven. To jede? 3, 2, 1. Dobře, tak jsme na řece Otra u stejnojmenného města. Je 6.7.2017, 10 hodin dopoledne. Náhradní jízda raftem místo řeky Šojí. Pojedeme 12 km, úsek končí divočejší peřejí. Na konci se ještě rozhodneme, jestli pojedeme i tu. Všechno. Půjčený materiál, to znamená botičky, neopren, bunda, vesta, přilba, pádlo. Případně šum. Budete respektovat pokyny vůdce plavidla. Vůdci plavidla. Já, Petr Legát, Honza Škvor a Tomáš Méring. Dále prohlašujete, že jste zdraví, že umíte plavat a že jste si vědomi rizika nebezpečí a podnikáte plavbu na vlastní zodpovědnost. Tam. Tak tady to bylo, je dobrý. Takže, prosím. Chystání nácviku na sucho. Pokračování instruktáže. První posádka. Druhá posádka. A instruktáž třetí posádky. Dokázal jí teda vytáhnout, nevím, jak to vypadalo už doma večer. Takže, ten co tahá, tímhle způsobem... Nácvik vytahování výpadlého člena posádky z vody. ...za vestu, za ramena. A jediný, co v tuhle chvíli uděláte, spadnete po zády. A je tam. Pokračování instruktáže. Je nějaký záchranný v práci. Takže se rozvíjí. 15 metrů. Takže si máte rozvíjí.
jedna část řeky Oky, správně Norský Oky, kde je start Rafty. Nástup první skupiny. Se Rivera, musíme uhnout. Nástup posádku druhého raftu. Zkouška vymákání druhé posádky. Tak, před sebou nácik vytávání do raftu. Tady je to jednodušší, protože se dosáhne na dno. A někdo se chtěli toho. Jo, vlastně. Tak, tento stranu. A ještě jednou. A ty jsou všichni věci na lodi. A jdeme na ty. Ještě to se napraví. Druhá posádka odráží. Ještě trošku na cíku. Vyvrátím hrůdu. A zešla podařila. Teď je posádka se chystá na cíku. Dopravodní kajak. Thank you.
Malá loď a velká voda. Teď se zemřuje, ok?